Máme 14 hodin, Víťo? 14.05. Teď. Tak dobrý den. Jsme tady zpátky. To znamená další čtvrtek. Měl by to být třetí čtvrtek v měsíci. Je to třetí čtvrtek v měsíci a druhý čtvrtek webinářový v měsíci. Super. Dneska máme podle mě krásné téma. Budeme si stavět vlastní Vlora síť. Těšíme se na to, doufám, že se těšíte i vy. Přihlásilo se vás docela dost a proto jsme se rozhodli, že budeme už dělat pouze live streaming na YouTube. Snad vám to nevadí, ale jinak nám pište nám do chatu, pište nám všude možně. Co nás dneska čeká? Opět představíme ty, kteří se podíleli na přípravě webináře a budou vás tady tím webinářem provázet. Samozřejmě hlavní téma LoRaWAN a The Things Network, kterou budeme využívat při stavění jednoho projektu, ale budeme stavit vlastní síť a bude dostatek času na diskuzi, hodnocení a vaše otázky. Tak, já jsem Alan Fabik, vedle mě Vítěžalu. Ahoj. Daleko ve Zlíně Martin Hubáček. Ahoj, Martine. Ahoj, dobrý den, všichni vás zdravím. Tak, tady se schovává trošku Pavel Hybner, protože on by se, nevešel a Pavel je tady s náma. A organizačně zajišťuje tento webinář Lukáš Fabik v Brně. Lukáši, zdravím do Brna, ahoj. Hezký den, ahoj. Tak, to máme za sebou. Opět použijeme náš osvědčený pedagogický rámec. První teorie, kterou má na starost Víťa. Pak je ten čas na experiment, na dokonce dva experimenty, které bude dělat právě Martin. A to apply zkrátíme, protože dneska je to hlavně o tom experimentu. Takže ukážeme jenom jedno použití LoRaWAN. No a jak jsem říkal, bude čas na vaše otázky a naše odpovědi. Tak pojďme na tu teorii. Víte, je to tvoje. Mačkej si tlačítko a já to tady pozdálím. Tak jo. Kudy se do toho pustíme? Proč vlastně dneska chceme mluvit o LoRe a k čemu to je? No, v první řadě je to proto, že potřebujeme sbírat a přenášet nějak data, které jsme naměřili v těch našich IoT krabičkách, o kterých si povídáme celou dobu, co tady se spolu potkáváme a celou dobu, co my jako Hardvario se jim věnujeme. Takže co nás dneska čeká? Koukneme se na jednu ze sítí, která umožňuje přenos dat, ta se jmenuje LoRa. Pak se podíváme na komunitní projekt, který se jmenuje The Things Network, což je síť věcí přes LoRu propojených a ukážeme si open sourceový řešení, které se jmenuje Chirp Stack, který nám umožní si vlastně postavit vlastní LoRaWAN síť a z té hardwareové a LoRové části se vrátit zpátky do MQTT světa, o kterém jsme si povídali v předchozích webinářích a na kterým je celý Hardvario postavený. Abychom se do toho trošičku pustili ze šířky, tak si zopakujeme jeden z našich oblíbených obrázků, jaký všechny možnosti přenosu dat v IoT dneska máme. Ty úplně tradiční, jako je Ethernet a Wi-Fi, případně GSM a GPRS, úplně vynecháme a budeme si povídat o tom červeném obdélníku, který se obecně jmenuje Low Power Wide Area Network, to znamená sítě velkého rozsahu s nízkým výkonem. A sem do těchto sítí patří i síť, která se jmenuje LoRaWAN. Ta zkratka LoRa znamená Long Range, to znamená nějaký velký dosah. A to WAN je klasický Wide Area Network, čili velký dosah těch sítí. Děláme si takový průlet, jak vlastně ta LoRa vypadá schematicky. Tady na té levé straně všichni teď vidíte hromadu krabiček, které se jmenují device. Tam si představte cokoliv, co sbírá nějaká data. Měří teplotu, tlak, cokoliv. A tyhle ty krabice bezdrátově komunikují se zařízením, který se jmenuje LoRa Gateway. To si můžete představit jako nějakou základní BTSku, ke který všechny ty data přicházejí. To může být velká někde v terénu, anebo malička, klidně vypadající podobně jako Wi-Fi v nějaký kanceláři a my si ji ukážeme. Alan teď tady drží v ruce, ona bude asi špatně vidět, ale Martin potom, až bude Martin potom dělat ukázku, tak s touhle krabičkou bude pracovat velmi, velmi intenzivně, takže si ji vysvětlíme do detailu. Z té LoRa Gateway přechází data, které se naměřily do softwarové části, která se jmenuje Network Server.
Tahle ta část se stará o to, aby se všechny data správně pozbírali, správně zařadili a aby to spojení na té loře bylo správně udržovaný a zajištěný. Network server předává potom data něčemu, co se jmenuje application server, který se stará o management všech zařízení, všech uživatelů a případně organizací, které přistupují do té LoRa sítě. Ten application server, těch application serverů potom nakonec může být i víc. Různě budou přistupovat k tomu, co zrovna která organizace potřebuje. My se o tom budeme povídat, až budeme mluvit o dalších sítích, jak to je udělané někde venku. No a do toho application serveru si můžete potom napojit hromadu aplikací svých vlastních, jakým způsobem uznáte za vhodný. MQTT, to je to, co máme rádi my a to, co používáme, ale dá se s tím komunikovat přes HTTP protokol, nějaký API a pak přes nějakou šipku, kterou jsem ani nepopsal, protože těch rozhraní je celá řada a necháváme to na těch instalátorech. Neznačková šipka. Ano, neznačková šipka, díky vám. Ještě se rychle pojďme podívat na bezpečnost, jak je tam zajištěná. Máme tady dvě úrovně šifrování, tak to jsou ty čáry dole. Všechny používají 128-bitový AES a jedna, ta s tím NVQS key, což je Network Session Key, zajišťuje šifrování dat při tom přenosu a App Session Key zajišťuje šifrování dat mezi tím koncovým zařízením, mezi tím devicem a tím application serverem. Takže dá se říct, že je tam šifrováno dvakrát a to proto, aby ten network server neměl přístup k těm naměřeným datům, pokud si to z nějakého důvodu nepřejete, tím se zajišťuje to oddělení těch jednotlivých vrstev. Tak. Tady na tomhle slajdíku to nejdůležitější je ta modrá věc s anténkou, to je náš LoRa modul a vlastně jsou tady popsané všechny ty věci, které já jsem říkal před chvílí, kudy ty data vlastně tou LoRa sítí protékají. Já si to dovolím přeskočit, protože jsem to všechno pěkně řekl. No hlavně to důležité, že prezentaci samozřejmě obdržíte a bude i live, takže můžete si potom jo. Děkuju, přečíst. Děkuju, ale tady takové zamyšlení, proč vlastně si vybrat LoRu ze všech těch LPWAN sítí. Tak jeden z těch velice dobrých důvodů je, že ta LoRa pracuje v nelicencovaném pásmu a to znamená, že si můžeme tu síť postavit úplně vlastní. Při dodržení nějakých pravidel, které nejsou nijak složitý, je možný postavit si vlastní síť. Tady v Evropě na kmitočtu 868 MHz, v Americe myslím, že je to 915, děkuju za opravení. Může ta síť mít relativně velký dosah, tak je to long range, měla by mít. To číslo se ve volném terénu pohybuje okolo 15 kilometrů, což pro potřeby běžného průmyslového areálu, o kterým se bavíme v internetu věcí pro průmysl, bohatě postačí. A díky způsobu, jakým ta LoRa je na té bezdrátové části, nebo na té wireless části postavená, tak má docela dobrou prostupnost i skrz stěny, takže se s ní dostanete i do nějakých sklepů a do nějakých hlubších částí toho objektu. Je to tam, kde potřebujete malý přenosový rychlosti. Pro přenášení naměřených dat, jako jsou teploty, tlak a tak dál, nepotřebujeme žádný velký objemy dat, takže můžeme se pohybovat někde od 250 bitů za vteřinu do 11 kilobit za vteřinu, to se dá nastavovat. Samozřejmě vždycky to spolu souvisí potom se spotřebou na straně těch senzorů a s výdrží baterií v těch senzorech. Naším cílem je, aby ty senzory zůstávaly v provozu roky, tudíž se snažíme vždycky balancovat to množství přenesených dat a četnost těch přenosů a tak dále. Kam se ta LoRa nehodí, tak není vhodná pro nějaký datový přenosy, kde vám jde hodně o reálný čas, kde potřebujete ty věci zpracovávat okamžitě a střelbitě. Je to daný tím způsobem přenosu a nějakou latencí v těch přenosech a nejde o tam přenášet těch dat nějak moc jako velký množství. To je vlastně i důvod, proč není vhodná jako hovorová síť, to snad ani nikdo nečeká, ale přesto je dobrý si to říct. A není vhodná pro věci, kde potřebujete rychlou změnu. Tak například ovládání světel na schodišti, na chodbě v nějakém činžáku,
by mohlo sebou přinášet zpoždění řádu vteřin, což už může být velice nepohodlný a dokonce i nebezpečný na těch schodech. Na druhou stranu existuje spousta aplikací pro ovládání světel v průmyslovém areálu, kde nevadí, že se ty světla rozsvítí o 5 vteřin později, než někdo vydá ten pokyn, takže tam naopak se použít dá. Takže tam, kde jsou potřeba rychlé reakce, rychlé změny, tak opatrně, tam, kde nějaký drobný zpoždění nevadí, je LoRa bez problémů použitelná. No a není samozřejmě vhodná zase tam, kde se chtějí přenášet fotky a videa, protože nepřenese těch dat moc. Takže pro bezpečnostní kamery použít LoRu určitě není dobrý nápad. Na druhou stranu my jsme udělali, vlastně my jsme tady se účastnili hackathonu Českých radiokomunikací, jsme udělali takovou aplikaci s naší termokamerou, s naším infragridem, kde jsme přenášeli, ale je to omezení, ale řekněme, že nějakou fotografii, jo, nějaký obrázek se přenést dá, musíte to umět zpracovat, takže i tímto směrem jdeme, ale Vítěz má tady na mysli opravdu takové ty klasické fotografie v nějaké kvalitě s nějakým rozlišením, tak tady s tím samozřejmě počítat nelze, je tam těch důvodů více, už tady padly. Super, děkuju, Alane, za doplnění. No a teď si malinko povíme o tom našem LoRa modulu a jak ho vlastně konfigurovat. My jsme si už v minulosti na stavebnici ukazovali, že LoRa modul je součástí celého toho řešení, připojí se na core modul a bez problémů s ním komunikujeme přes playground nebo po sériové lince. A tady právě po sériové lince konfigurujeme ty komunikační parametry pro LoRa modul. My na to máme udělaný krásný popis na developers.artvario.com a jsou to jednoduchý AT příkazy, kterými nastavíme potřební parametry. Proto, abychom zaregistrovali ten modul do sítí LoRa, existují dva způsoby té registrace. Buď je to takzvaný over the air activation, kde zadáme jenom identifikátory zařízení a aplikace a dojde k automatickému navázání spojení a vybavení všech klíčů k tomu, aby spolu začaly zařízení a síť komunikovat. A nebo použijeme ten druhý způsob, který se jmenuje Activation by Personalization, kde si všechny ty věci můžeme naklikat sami pomocí AT příkazů. Martin potom bude s těma ATčkama v experimentu hodně pracovat, takže tam je většinu uvidíte, většinu tam vysvětlí. A ty, který nevysvětlí, tak najdete v tom popisku. Já jsem tady vytáhl 4 důležitý parametry, který je potřeba vědět při práci s LoRou. Ten první se jmenuje Device EUI, což je vlastně takový identifikátor toho zařízení. V našem případě si ho vytáhnete z toho LoRa modulu pomocí AT příkazu AT Dollar DVUI a použijete tenhle ten parametr potom do nastavení na té straně sítě. A potom je tady AppEUI, což je identifikátor aplikace, který si vygenerujete třeba v TTNku, budeme si to za chvíličku ukazovat. A potom jsou to ještě session keys, to jsou klíče pro síť a klíče pro aplikaci. Když si vzpomenete o 4 slidy zpátky, ukazoval jsem, jak je tam to šifrování, tak přesně tohle jsou ty klíče, které zajišťují to dvouúrovňové šifrování. Když Vítěz překlikne, tak vlastně ten důvod je ten, že právě v experimentu budeme používat tento modul, proto jsme si ho dovolili tady zařadit. Pro ty z vás, kteří ještě z naší stavebnice nemáte zkušenosti, tak opět si potom v klidu můžete v té prezentaci, kterou dostanete, si to všechno pročíst, vlastně, jak se ty věci nastaví. Ale bylo to důležité tady dát, protože to budeme používat. Tak. Tak já na hodinky, jsme v pohodě. Já se dívám pořád na hodinky. Aby tady já nezdržoval. Ale snažím se nějak rozhýbat, trošku tady roztancovat. Děkuji. Tak a jakou použít teda síť? Já než na to odpovím obecně, jaký všechny sítě jsou k dispozici v Čechách, tak bych tady vytáhnul jednu, a to je ta The Things Network, která je vlastně komunitní sítí, která je postavená na LoRa technologiích a spoustu nadšení dobrovolníků, účastnících se tady té sítě. Ten princip je podobný jako sítím třeba Freenet, který známe ti, co jsme začínali s internetem před mnoha lety tady, tak jsme si stavěli z různých plechovek antény, které jsme umístěvali u sebe na okno a na střechu paneláku a postupně se povedlo celé sídliště zasíťovat bezdrátově do nějaké komunitní sítě. Dneska je Freenet už celkem profesionální řešení a stejně tak vlastně funguje The Things Network, kde kdokoliv má možnost
vytvořit si takzvanou gateway TTN a umožnit do ní přistupovat jednotlivým loráckým zařízením. Současně není povinností tu gateway postavit, takže pokud máte nějaký TTN-kový zařízení, teda nějaký lorácký zařízení a chcete ho přes loru někam dostat a potřebujete a je ve vašem dosahu do Things Network, můžete ji použít. A nebo, a to si ukážeme v experimentu za chvíli, si tu gateway postavíte, zveřejníte ji, umožníte ji používat, nebo neumožníte, to už je na vás. Zase v této prezentaci jsem vám dal mapu pokrytí do Things Network. Je velice dobře aktualizovaná, tak jak se kde podaří navázat spojení, tak se dá z té mapy vyčíst, kde všude to funguje a postupně ta síť celkem houstne. Jaký jsou další sítě tady u nás v Čechách? Asi největší poskytovatel v tuhle chvíli jsou české radiokomunikace, které mají pokryto, řekněme, 90% území České republiky. Zase odkázku tam máte, odkaz na mapu pokrytí. Já tady ten obrázek, co jsem tam vystříhnul, tak mám od Martina vlastně detailnější pokrytí od čeráček tady u nás v Liberci. Takže ty růžové fleky ukazují vlastně okolí nějakých vysílačů, kde ty data jsou určitě dostupní. A takových drobných výřezů se na čeráčkových stránkách, když se tam zalogujete pod správným účtem, dozvíte spoustu. Existuje síť Starnet, která v tuhle chvíli pokrývá zhruba 2/3 České republiky. Zatím jim nějak nejde ten severovýchod, Karvina, tam ty končiny jsou zatím bílé místo na mapě, ale to se jistě brzo změní. A potom existují městské nebo krajské sítě. A tady hezkým příkladem jsou ajťáci plzeňského magistrátu IoT Plzeň, který postavili městskou LoRa síť, do které městským organizacím umožňují přístup a dá se s nima dohodnout i na přístupu, když nejste městská organizace. No a pak existuje spousta firemních sítí, kdy si jednotlivé firmy staví ad hoc síť podle toho, jak to ve svém areálu potřebují. Jeden z příkladů je třeba Škodovka, o který budeme mluvit na závěr dnešního webináře. No a jak teda na tu vlastní LoRa síť? Není to nic složitýho. V podstatě potřebujete dvě krabičky a jeden softwarový balík. Ta první krabička se jmenuje LoRa Gateway, zase jsme si ji ukazovali na začátku v tom přehledovém schémátku a tady je to ta bílá rozříznutá krabička vpravo nahoře. My používáme Mikrotik, což je zařízení, které všichni asi dobře znáte z domácích a firemních Wi-Fi. Tak Mikrotik funguje i v oblasti LoRy. Je k tomu krásný webový prostředí, kde si můžete všechno nastavit, jak potřebujete. Martin bude za chviličku ukazovat. A je to velice profesionální řešení, proto jsme si Mikrotik vybrali, abychom s ním mohli jít opravdu do těch náročných funkčních aplikací. A pak potřebujete postavit network server. Ten stavíme na open source platformě ChirpStack, o tý budeme taky ještě za chvíličku povídat, a provozujeme to na průmyslovém počítači OnLogic, zase velice robustní, silný počítač, který se dá bez problémů umístit do nějakého rozvaděče, kamkoliv v továrně, a vydrží úplně všechno a všechno spočítá. ChirpStack si řekneme teď, jasně. Co to je ten ChirpStack? Je to sada několika služeb nebo modulů programových, který zajistějí provozování vaší LoRa sítě. V první řadě je tam část, která se jmenuje Gateway Bridge, a to je služba, která po přijetí těch LoRa paketů prostřednictvím třeba v tom našem případě toho Mikrotiku zajistí přeposlání těch LoRa paketů do network serveru. Network server tyhle ty přijaté pakety deduplikuje a nějak je srovná tak, aby tomu rozuměli všichni, zajistí autentifikaci a postará se o komunikaci s aplikačním serverem a taky plánuje, jak často bude odesílat nějaký downlinkový rámce zpátky těm jednotlivým zařízením. Tak o tohle všechno se stará network server. A potom je tam třetí část, která se jmenuje application server,
která se stará o připojená zařízení, o ty uživatele a organizace v těch zařízeních, takže je to takový management. Zajišťuje šifrování obsahu té komunikace s aplikací, zase vzpomeňte na to přehledový schémátko na začátku. Poskytuje webový rozhraní, kterým se to celý dá ovládat, budeme si ho ukazovat za chvilku. A samozřejmě poskytuje APIčko, ke kterému potom můžou přistupovat jednotlivé aplikace tak, jak je potřeba. Tak, máme vyzbrojeno teorií a podíváme se, do jakých experimentů se dneska Martin ve Zlíně bude s Lorou pouštět. V první řadě si uděláme takový jako základní blokový schéma těch našich experimentů. Nalevo budeme měřit teplotu a tu budeme přes LoRa síť, Network Server, Application Server, přenášet do Playgroundu, ve kterém už umíme udělat úplně všechno. A ty experimenty budou dva. Jeden z těch experimentů bude postavený celý na The Things Network, rozchodíme základní gateway Things Network a připojíme se přes zbytek Things Network infrastruktury, tak aby nám z toho vylezly naše data. A druhý experiment bude postavený na Mikrotiku a Chipstacku, kde vidíte, že ta levá červeno-černá část bude Mikrotik a ta pravá červeno-černá část bude Chipstack. Takže tohle všechno nám Martin za chvíli ukáže. My si to ještě rychle tady ukážeme takhle sepsaný. Zase, až dostanete prezentaci, tak úplně poslední řádek se jmenuje popis experimentu SD. Máme udělaný pěkný popis na Hextr.io, jak vlastně pomocí našeho LoRa Tester Basic Kitu rozchodit TTNkovou síť a začít někde měřit teplotu a potom modifikovat to už na cokoliv, je samozřejmě otázka jednoho večera a trocha zábavy. No a druhý experiment bude ta LoRa síť postavená na Mikrotiku a Chipstacku. Tady zase máme popis experimentu. Pro tenhle ten případ, abychom si ten život trošičku zjednodušili, tak jsme použili Raspberry Pi, kde už má Martin Chipstack předinstalovaný, protože ta instalace běží nějakou dobu a nevešlo by se nám to do toho dnešního rámce, který nám Alan vždycky tak pěkně nastaví, takže tuhle tu část instalace zase máme ji perfektně popsanou u nás na webu, takže kliknete a podíváte se a nebudem se s ní zdržovat. Ještě je tam odkaz na Mikrotik, to je ten, s kterým my pracujeme, takže můžete si ho potom u nás na e-shopu dokonce i pořídit. Tak a já v tuhle chvíli předávám slovo Martinovi do Zlína. Určitě, ano, já to teda... No, to tady zvládnu. Děkuji. Režie to zvládne. Děkuji moc, Vítěho. Ještě k tomu Raspberryčku, ono to tady ukazuje vlastně, že to můžete vlastně použít i sami, jo? Že nemusíte investovat do těch průmyslových počítačů, pokud to není průmyslová aplikace. Takže i to je ten důvod, proč to Martin udělá na Raspberry Pi. Takže já si zastavím tady k sdílení a poprosím tebe, Martine, předávám ti slovo. Vlastně proto Raspberry Pi navíc máte i přímo obraz, který to má všechno předinstalované, takže můžete vyjít už hotového vinže. Takže experimenty budou dva. Nyní teda první, kdy tady se stavím a vlastně zavysílám z našeho Harvardio LoRa testru na síť The Things Network. Tady je už vlastně předinstalovaná, předflashovaná jednotka stávající se z baterii modul, LoRa modul, Core modul a LCD modul, kde vlastně přehledně je možné nastavovat veškeré důležité parametry LoRa sítě a můžete takhle v terénu si vyzkoušet i dosah. My to budeme nastavovat klíče a vlastně i příkazy přes USBčko, takže já si to připojím přes seriový port. Gateway tu mám teďka někde za rohem, tam nebo tam, a je napojená vlastně do The Things Network. Když si vytvoříte účet, tak se přesměrujete do konzole a v konzoli vlastně vidíte ty gateway, pokud nějaké máte pod vaším účtem. Já mám tady tuhle aktivní, na kterou teďka budu přijímat. A potom jsou tady aplikace. A tady si vytváříme aplikace jakoby nějaký soubor stejných zařízení stejného typu a by se vlastně ty data stejným způsobem dekodují a podobně. Pokud bych teda tady ten tester neměl naprogramovaný, tak si stáhnu Harvardio Playground a v sekci firmware napíšu LoRa, tak tady jsou nějaké už předpřipravené firmwary, takže stačí dát pulse counter a naflashovat jej. Já budu ještě potom používat vlastně climate monitor v druhé půlce ukázky. Součástí toho playgroundu je i
Node-RED, kde můžete i MQTT a podobně používat. Já budu používat Node-RED, který budu mít tady na tom Raspberry Pi předinstalovaný. Zatím je tady tak stranou, ale za chvíli se k ním dostaneme. Jak jsem mluvil o konfiguraci, tak ta se provede přes AT příkazy. Vlastně odkazy na nějaké nastavení a všechno také dostanete. Na naší developers stránce je uvedené, které programy třeba se hodí na to nastavování přes ty AT příkazy. A je tam popsáno detailně, jak ho používat. Já použiju tady multiplatformní HTRM a vlastně připojím se, tady vidíte Linux, ale nemějte strach, pojede to na Windows i na Macu, a připojím se na náš tady tester. Pokud napíšu příkaz AT a potvrdím ho, tak se mi už dostane odpovědi z hlavy testru. Když napíšu AT help, tak se mi vypíšou kompletní příkazy, které můžu používat. Takže začneme tím, že vlastně ty klíče si vygenerujeme a spárujeme to z The Things Network. Takže já si vytvořím novou aplikaci, vytvořím si jedinečné ID. Tak myslím, že jsem měl čtverku, ona se nesmí opakovat, takže já si dám teďka pětku a popis nemusí mít a application UI se nám vytvoří samo a necháme tady Evropu. Tak a vytvořil se aplikace. A nyní jsem udělal i UI a přidáme si do něho zařízení. Tak pojmenujeme si to zařízení nějak, já si to pojmenuji LoRa 20, protože to mám 20. jednotku a tady to UI si nechám vygenerovat automaticky. Aplikační klíč taky automaticky a app UI se nám tady automaticky taky doplnilo. Takže si ho zaregistruju. Jak Vítě zmiňoval, tak jsou dva způsoby vlastně autentizace. Jedna je UTAA, kterou teďka použijeme v téhle ukázce, kdy se předají tyhle data té jednotce a klíče se mění automaticky po rádiu, bezpečně. Pak je druhý způsob ABP, který použijeme v druhé ukázce a tam se ty klíče Network Session Key a Application Session Key vymění ručně. Takže já tady teďka skopíruju device UI a opět AT příkazy. Takže můžu si napsat DevAUI, můžu se zeptat, jaké je momentálně nastavené, to je teďka jiné, takže já si ho tady vložím z The Things Network, potom Application UI, takže znovu opět AT, App UI, rovná se, vloženo, a aplikační klíč, AT, App Key, a vložím a uložím. Tahle síť je veřejná, takže je tady, když se podíváte do toho manuálu, tak tady je typ sítě, a já ji musím nastavit na public do jedničky. Takže já se umístím, že network je 0 private, takže já si ho nastavím do publicu. A ještě jsem říkal, že použijeme OTAA, takže mode budu muset nastavit do jedničky. Tak, tím by mělo být všechno připraveno. A vlastně výměna klíčů se dělá zprávou join. Takže já se tady můžu vynutit. Můžu to udělat samozřejmě i přes display, tam jsou podobné příkazy, ale tady to dělám přes konzoli a v okamžiku, kdy potvrdím, tak vidíte, že se mi aktualizovala stránka, protože přes gateway vlastně LoRa tester poslal požadavek a The Things Network mu vytvořila device address a klíče, které se vyměnily. Takže zařízení už teďka mi pěkně komunikuje. Já se můžu i podívat. Nastavím si ještě tady v tom testru, že odesílané data chci teplotu, kterou potom budeme pracovat. Takže máme odesláno, tady v datech je dokonce i ta zpráva, kterou jsme poslali, a já se můžu ještě, ta join zpráva, a pokud chci normální paket, tak zavolám AT send, nebo klidně to můžu udělat i tady přes display, že nastavím send a poslala se mi zpráva. Tady vidíte vlastně payload, je tady nějaký bytes a hodně nul, ty nuly to je GPS, kterou tady nemám připojenou, takže jenom teplota se poslala a vidíte, že to není dekodované ty data. Pokud se pak podíváte na naše tutoriály vlastně, které jsou na Hextru pro LoRa tester, tak tady narazíte kromě toho postupu nastavení i na dekodovací skript, který je tady níže, ještě níže, tady. A tento dekodovací skript nám umožní to, že z těch hexaznaků zpětně vytáhne ty hodnoty, které potřebujeme.
Takže já budu muset jít zpátky do aplikace a tady je payload formats. Já se ještě zastavím, tady je integration, který je taky důležitý, že ty zprávy chcete někde přeposlat. Takže tady jsou jakoby takové koncové body, kudy jdou poslat. Nejdůležitější pro vás asi bude HTTP integrace, anebo například Ubidos, že přímo ty data můžou jít do grafu. To je právě výhoda, že když tady dám ten decoder, tak ty data automaticky už se mi nasází do grafu a nebudu muset udělat nějakou mezislužbu mezi tím. Takže začít takhle jenom vložit a uložíme. Budu tady zpátky dodat a znova pošlu paket. A pokud ho rozbalím, tak už vidíte, že v předchozí zprávě fields vůbec nebylo vyplněné a nyní fields už je tady pěkně vyplněné. Jak říkám, nemám GPSku zapojenou, takže pouze teplota, která se ještě odečítá z plošného spoje core modulu, kde je samozřejmě teďka vyšší, když to mám přes USBčko. Ale krásně se nám dekodovala a je možné ji poslat klidně tam, kam potřebujeme. K tomu vlastně, aby jsme ji přijali, tak samozřejmě můžeme to napsat v jakémkoliv skriptu nebo programovacím jazyce, na to jsou nějaké knihovny a APIčka. Já tady mám to Raspberry Pi, na kterém mi běží Hardvario Hub a v něm si vytvoříme jednoduché přijetí těch zpráv. Doinstaloval jsem si tady TTN Node, který si takhle jednoduše přesunu a aby mi to někde se zobrazovalo, tak si to propojím s Debug Node. Teď provedu dvouklikem nastavení tady toho nodu a je potřeba vyplnit dvě věci. První je application ID, takže zpátky do application a application ID je tady tento název. Teď je tady pětka, 104. A druhá informace je access key. Ten najdu tady dole a je možné vytvořit i více. Uložím a provedu deploy. Tohle nemusím ukládat. Teď vidíte, že Node je connected a přepnutím se tady do debugu. Mi teďka budou chodit vlastně informace. Takže já když provedu znova za vysílání, tak vidíte, že mi zpráva přišla až ke mně na počítač a přišel mi přímo ten JSON, který se mi dekodoval na tom serveru. Teď už je samozřejmě jednoduché to přidat případně třeba MQTT výstup, pokud používáte nějaký MQTT broker u vás nebo Influx, kam tyto data uložíte. Takže to by byla první ukázka. A teď se dostanu ke druhé části. Já jenom musím, Marťo, musím jenom zatleskat, jakože všechno dobře dopadlo. My tady tleskáme, Ziberce. Ano. Jo. Je vždycky důležitý. Díky, já vždycky tak vytrhne, jestli ta zpráva přijde. Je to tak. Takže pro ten druhý experiment tady mám Mikrotik. Napájení Ethernet do mojí sítě. A tady je vlastně interní anténa, která jde vevnitř přepojit klidně na tady tenhle konektor. Takže vy si můžete přidat velice jednoduše i externí anténu. Je to velice dobře vyřešené. A pro tenhle experiment teda použijeme ClimateKit LoRa. Ten už mám zase předprogramovaný, že ho zapojím. A opět provedu nějakou konfiguraci přes sériovku, takže se připojím na ní. Tady tenhle postup jsme zhrnuli v developers, kdy já jsem při instalaci vlastně toho chipstacku na tenhle Raspberry Pi, tak jsem si to prošel. Je tady vlastně odkaz, jak se aktivuje i LoRa v tom Mikrotiku a jak potom postupovat při tom chipstacku. Narazil jsem tam na pár drobností, které jsem tady zvýraznil, aby na to člověk nezapomněl, které tam nejsou úplně vysvětlené a na konci máte důležité odkazy na ty naše projekty. První věc je teda rozchodit Mikrotik. To je popsané v tom návodu. Já jenom tady ukážu vlastně záložku LoRa, která je nejdůležitější, kdy vy si v záložce servers vlastně nastavíte IP adresu toho network serveru nebo vlastně toho chipstack gateway bridge, jo, kterou mám v Raspberry Pi. A potom vlastně v devices, což je vlastně device je ta LoRa gateway, tak je potřeba tady tenhle chipstack vybrat. Tady jsem to trošku zasekl, takže tohle považuji za důležité zmínit. A to je vlastně všechno. V logu případně se můžete podívat, jestli se vám forwarder zapl nebo vypl a data se vám už odesílají. Tak teď se připojím tady do stránky toho chipstacku, který běží tady na Raspberry Pi. Je to teda gateway bridge, je to network server a application server.
To, co nyní vidíte, tak je application server, ve kterém velice pohodlně můžete konfigurovat network servery, kterých může být víc, profily těch gateway a organizací. Vy vlastně můžete vytvořit více organizací a mezi nimi se takhle přepínat a v každé organizaci můžete mít svoje gateway, profily i uživatele. Takže je to velice dobře rozšířitelné. Tak a nyní teda zpátky ke konfiguraci. Já se tady přepojil climate module, takže ho mám na druhém USBčku. Opět mu řeknu AT, se mi ozval, výborně. A vlastně tady v tom nastavení organizace vidíte, že mám tady tuhle MikroTik gateway. Když se do ní podívám, nebo kdybych chtěl přidat další, tak je důležité skopírovat tady to gateway ID a vlastně tím se povolí posílání paketů z té gateway do toho network serveru. Nyní do applications a v applications si teda vytvoříme novou aplikaci. Pojmenujeme si to Lora Climate Kit. Popis nutný, tak tam dáme popis a vybereme tady defaultní profil. Tak, vytvořím aplikaci a můžu přidávat zařízení. Tady zvolím teda opačný postup, použiju autentifikaci ABP, kdy vlastně klíče předvyplním. Kdy se nenechám vygenerovat poslat sítí, ale zadám je ručně. Tady je zase název toho zařízení, takže ClimateKit si to pojmenujeme. Zase popis zařízení. A tady device UI, který si buď vygeneruju, ten jde vygenerovat tady tlačítkem, ale já pro jednoduchost už si ho vyčtu za zařízení, protože už tam mám nějaký nastavení. Takže tady se zeptám na dev UI, ten má tuhle hodnotu. Takže udělám zase copy-paste a vyberu výchozí profil, který jsem si tady utvořil. Tak, utvořím zařízení. Opět další ty hodnoty i klíče si můžu vygenerovat ručně, ale pro urychlení vyčtu ty, které mám už zařízení, takže AT dev adder, device address si vyčtu. Network session key si vyčtu, NVKST. A ATPS key. Tady je důležité opravdu mít tamto S-ko, ne ATP key, ale ATPS key. Tak, skopíruju a tím jsme hotovi. Zařízení si takhle aktivuju, heslo si tady nemusím uložit a podíváme se do něj. Ještě nebylo viděno, dáme teda device data a počkáme, jestli něco přijde. Já si zase zkontroluju, když dám zase AT help, tak mi opět zobrazí ClimateKit všechny možnosti. Ověřím si, že mám network nastavený do private, což nemám, takže dám hulu. A ještě zkontroluju AT mode, že jsme opravdu v ABP. A je tady nula, jo, takže jsme skutečně v ABP. Takže teďka, když zavysílám, tak by mělo něco dorazit. A zpráva skutečně přišla, ani nevíte, jak jsem šťastný. Takže můžeme se podívat dovnitř. Tak opět leskáme, jako už hmezi jako. To je úspěchu dnes. Tady vidíte hromadu dat. Tyhle data jsou teďka zakódovaný v Base64. My si je postupně dekodujeme. Velkou výhodou vlastně ChipStacku je, že současně obsahuje i Mosquito Broker a posílá ty zprávy i do Mosquita. Do MQTT. Takže teďka, když se přepnu do druhé záložky, tady tuhle si teďka zakážu, aby mě nerušila, a přepnu se tady do ChipStacku. Ten mám už připravený pro urychlení. A dám deploy, opět do debug. A mám tady note, kde vlastně veškeré MQTT topiky se mi dávají do debug okna tady vpravo. A když teda počnu znova za vysílání, tak vidíte, že mi tady chodí nějaké debug zprávy a zároveň mi tady přijde ještě na application 5, tak mi tady přijde už ten JSON a s těma hodnotama. Já teďka jsem si udělal novou aplikaci číslo 5, takže já budu muset změnit tady tohle poslouchání, tenhle topic na 5 a použiju mřížku, aby tomu posílal jakoukoliv zprávu nebo jakýkoliv topic dál.
A s tou zprávou je třeba udělat to, protože ona přijde jako string. Takže jako první musím ze stringu udělat JSON, takže dám tady tenhle blok JSON. Potom potřebuju tady tenhle atribut data přechroustat z base64 na pole u intu osmiček, jako, osmi, jako bytový hodnot. Takže to povedu tady tímhle nodem. A pak je tady rekodování. Když se podíváte, tak já jsem použil vlastně decode script, který vypadá úplně stejně a je z druhého vlastně druhého tutoriálu tady, jako bych ho použil pro The Things Network. Jenom jsem ho tady prostě zavolal s tím, že do něho posílám data. A on mi potom už udělá JSON s hlavičkou, napětím a podobně. Takže tady jsem udělal tu pětku a nakonec to pošlu zpátky tady do toho debug okna. Takže já vypnu debugování pro výpis všeho a zapnu debugování pro tady tuhle cestu. A vlastně jakékoliv další zařízení, které si přidám do té samé aplikace, tak mi taky tady sem bude chodit. Takže provedu deploy a znova zavysílám. A vidíte, krásně mi tu ty data došly, dekodovaly se. Takže hlavička header 1 znamená teda standardní, že jsem poslal, mám tady napětí, orientaci, to znamená, jak mám otočený ten modul, teplotu, vlhkost, jas a podobně. Tyhle hodnoty si můžete vypsat i příkazem AT status pro nějaké debugování. Může vám to zařízení přes ten terminál říct, jaké jsou aktuální hodnoty. A si myslím, že jsem asi ukázal všechno. Takže ale ne. Ano, my tady máme trošku zábavu, takže moc krát děkuju. Myslím si, že ano. Vzniklo docela dost dotazů v chatu, takže jsme prosili Pavla, aby je zkusil zodpovědět a pokud to nestihneme do konce toho webináře, tak se pokusíme to zodpovědět nějakým způsobem. Nevím, jak to funguje, ale o to se už postaráme. Takže děkuji moc za ukázku a já si teda přepnu zase zpátky do naší prezentace. Tak. Jsme tam, super. No a jdeme na apply, což je tady zase věc pro Víťu, ale budeme tady spíš nějak společně říkat, cože se vlastně dá udělat s vlastní LoRa sítí. Tak. Zeměna průmyslu. Co se s tím dá udělat? No dá se s tím udělat vlastně všechno. A jak jste viděli u Martina, to, když víte přesně, co děláte, tak je to opravdu práce na několik málo desítek minut, že si rozjedete nějakou základní LoRa gateway a začnete si posílat a zpracovávat data. A přesně tohodle toho faktu jsme využili při jednom pilotu, o kterém už jsme i vyprávili v některých z předchozích webinářů, a to bylo zavedení Andon tlačítek do Škodovky, do výrobní linky, kde bylo potřeba přidat nějaký informace o stavu té výroby. Andon jsme si popisovali, takže tady na tom obrázku vidíte, že je krabice, která má spoustu tlačítek a vedle jsou ty lampiony, které se rozsvěcí. A navíc ty data odsud chodily do Microsoftových Teamsů, kde se zobrazovaly těm správným lidem. No a jak to vypadalo vevnitř v té krabičce, tak je to vlastně to samé, co před chviličkou ukazoval Martin. Je tady to s tou anténkou, to je LoRa modul, červená destička je náš core modul a ty kabely k těm tlačítkům jsou připojený jednotlivý GPIO vstupy core modulu, který snímali zmáčknutý nebo nezmáčknutý tlačítko, když došlo k stisknutí tlačítka a odeslali nějaké informace. Celý nejsložitější bylo vytisknout nálepku a vybudovat tlačítka do krabičky, všechno ostatní se dalo udělat velice rychle a byli jsme schopni do Škodovky velice rychle ukázat, jakým způsobem tam ten Andon může fungovat a rozšiřovat to o další tlačítkový krabice. Máme těch podobných projektů víc, ale možná ještě řekne o jednom. Právě, no. Myslím si, že to, jako, že to bylo fajn, protože my je pravdou, že tady ždímeme tady ten pilot už jako nějakou dobu a jak jsme se jako přemýšleli, jako, jak si myslel posunout a chytli se integrátoři, naši partneři, kteří tvoří partnerskou síť a vlastně teďka už stavíme nejenom na stavebnici, ale stavíme i na našem IoT hubu Chester. Tady vidíte takhle úplně šílenou,
šílenou věc. Já vím, že to vidíte maličce, tak já se tady přiblížím po chobotnici, kterou máme na Čestrově a vlastně máme teďka tuto platformu obácenou právě o LoRa, takže je to možné a teď se právě jako nasazuje ta síť Andon, trošku v jiné konfiguraci, ale vlastně jsou to zase tlačítka v dalším velkém podniku. Takže máme z toho radost, můžete to udělat skoro v každém podniku, který máte kolem sebe. Věřte mi, že najdete, protože ve Škodovce jsou tlačítka výroba, varování, porucha a teď se dělají takové tlačítka, jakože přivolání mistra, přivolání materiálu a podobně. Prostě opravdu jednoduché věci, které hrozně moc pomáhají. Takže digitalizujete ruční stupy, které se dneska dělají analogově, jakože Marie, materiál, tak dneska se zmáčne tlačí. Svačinu, ano, kafe, čaj. Tak jo, tak my jsme opravdu dneska zkrátili apply, protože jsme chtěli věnovat ten čas hlavně teorii, kterou vám představil Vítě a Martinovi, jeho pokusy. Doufám, že vás to bavilo. Myslím, že tam teď už máme jenom nějaký shrnutí, ale možná poprosím Pavla, jestli jak prolítával těma dotazama. Tam nějaký zajímavý dotaz? Nevytáhl nějaký zajímavý, který stojí za to říct nahlas a trošku se o něm třeba rozpovídat. Jak byl dotaz na chat, tak zda podporuje OTA a ano. Podporuje, to je základní vlastnost. A potom byl jeden dotaz na kompatibilitu. Psal nám, že člověk, že má nějakou desku LoRa 127X demo verze 1.1, zda bude kompatibilní s našimi moduly a obecně by neměl být problém s kompatibilitou, která je vlastně od začátku kompatibilní, ale není to samozřejmě vyzkoušení. Hmm. Myslíme si, že jo. Ano. Samozřejmě. Tak jo. Tak klidně nám zatím do chatu pište svoje nějaké další poznatky a nápady k LoRe, kde byste třeba chtěli se zamyslet nad jejím použitím. My vám k tomu rádi dáme nějaké myšlenky, pomoc, možná i nějaký hardware vám prodáme, když budete chtít, to se dá všechno zařídit. A pojďme si říct... A nebo zkušeně využijte naši 100 dní na zkoušku. Nechali jsme se inspirovat výrobci madrací, kteří toto inzerují. Ležíte 100 dní na té madraci a po těch 100 dnech můžete vrátit. Tak jsme si řekli, jestliže někdo je schopen opravdu vyzkoušet madraci a pak ji poslat zpátky, proč bychom to neudělali taky, takže... Naší stavebnici si můžete pořídit a máte 100 dní na to si všechno vyzkoušet, otestovat a pokud možno nepolámané vrátit zpátky, vrátíme vám okamžitě peníze. Takže je to jedna z metod, jak si to můžete. Tak asi ty máš prys na té spoušti. Přetahujeme se tady. Jo. Já jsem trošku jako nakousil s tím partnerstvím, jo? Že naší touhou jako hardvária je spolupracovat s partnerem, kteří dělají instalace v průmyslu v různých organizacích, kteří školí, kteří vzdělávají mladé studenty. Máme tady jednoho, pojď se tady, pojď asi taky v záznamu. Máme tady Martina, tady Maty, můžeš tam zamávat, že? Tak je to dílo tady k Víti, takže, ale je to kluk, který je strašně do technologií, máme z toho radost, takže věřím, že už vlastně teďka jsi člen našeho týmu, takže máš tričko. Takže díky moc. A můžeš opět nám hlásit, co se děje s naším live streamem. Děkuji. Prý nám kolísá zvuk. Děkuju. Dobře, my příště dáme mikrofon blíž k Pavlovi, anebo Pavla blíž k mikrofonu. Dobře. Ale to partnerství je pro nás jako alfou omegou toho našeho bytí, takže děláme pro partnery speciální hackatony a webináře. Už jsme měli jeden krásný partnerský webinář. Z toho třeba vyplynulo, že budeme teďka chystat speciální akci, nechci říct školení, protože školení jako je špatné slovo, ale inspiraci, jak děláme obchod, jak to vlastně děláme, jak to máme propojeno s HubSpotem, tak pokud vás to zajímalo, tak se přihlaste o partnerství, dostanete se do té skupiny a budete mít přístup i k takovýmto akcím, které nejsou úplně jakoby veřejné. Tak samozřejmě je tam marže nějaká, jednoduchá smlouva, nekonečně mnoho společných IoT zážitků a třeba i s LoRou, proč ne? Protože máme seminář třeba příští týden. Seminář, Víčo. Ano, ještě můžeme zalobovat. My jsme pořád nevěděli, jak to bude, protože spolupracujeme s Czechitas, s děvčaty, kteří v Brně a v Praze mají už teďka svoje sílo. A tak do Prahy jsme zorganizovali webinář, který se měl konat v březnu. Samozřejmě všichni víme, proč se nekoná, ale příští den ve čtvrtek už se koná. My jsme šli opatrně, takže jsme udělali jenom kapacitu 10, protože jsme nevěděli, jak vláda se k tomu postaví. Teď už víme, že může být více, takže najednou nám tam vzniklo nějakých 10 míst. Takže pokud se chcete účastnit
semináře. A to, co jste vlastně viděli, to, co dělal Martin a to, co jsem ukazoval s tím IoT Hubem, opravdu si na to jako vyzkoušet během 4 hodin, tak se ještě přihlaste v zítřejším follow-upu, který dostanete, budete mít ještě odkaz. Říkám, poslední 10 dní, je to teda placený, chceme po vás 990 korun, je v tom občerstvení a pronájem a uvidíme, třeba tam ještě dáme nějakou slevu, ale je to placená věc, na druhou stranu prostě šáhnete si opravdu na ty věci, budete si s tím hrát, určitě tam udělám nějaké překvapení, aby se vám to oplatilo, abyste měli pocit, že ty peníze nebyly vyhozené. Bude tam Vítě, budu tam já, předpokládám, že i Pavel se nějak možná zúčastní, ale budeme se snažit tam víc co největším počtu. Na Václaváku. Nebudou to animáci. Nebudou. Na Václaváku. Nebude kulisa zvuk. Nebude kulisa zvuk. A holky z Čekytas, to je další jako, jo, důvod, proč přijít. To je velký. Na Václaváku, sídlo Čekytas, budeme se na vás těšit. Tak, takže to bylo partnerství. A Víťo, tak jak to dneska dopadlo? Jaký máme? Máme pěkný čas, jo? No paráda. 14:51. Máme výborný, máme ještě prostor na případné dotazy nebo se k něčemu vrátit. Mm-hmm. Kdyby byl zájem. Takže co bychom si dneska my a hlavně vy u počítačových monitorů měli odníst? Vrátili jsme se úplně k začátku, co je LP1, jenom tak opravdu letem světem jsme si to ukázali a vytáhli jsme si z toho rámce síť LoRaWAN a tu jsme si nějak základně vysvětlili. Nešli jsme do úplných hlubokých radiových detailů, na to tady není prostor, ale myslím si, že pro to základní pochopení, jak to funguje, jsme udělali, co se dalo. Popsali jsme si náš LoRa modul. Viděli jste, že je to jednoduchá modrá destička, která se pomocí jednoduchého hyperterminálu velice snadno AP příkazama nastaví tak, aby se připojila k jakékoliv síti. A řekli jsme si, co jsou Things Network a ChirpSec, jak tyhle ty dva komunitní projekty umožní vytvářet vlastně věci na profesionální úrovni a přijít s nima ke svým zákazníkům. No a na těchto technologiích potom Martin předved vlastně ukázku toho, jak postavit LoRa síť. Udělal to dvakrát. Jednou ji udělal s TTNkem a jednou ji udělal sám u sebe doma. Měl z toho velkou radost, sklidil zasloužený potlesk. Ano. Doufám, že i vy jste tleskali vzdáleně. Tak. No a pak jsme si ukázali rychlý praktický využití LoRy. Viděli jsme ten projekt se Škodovkou a najdem hromadu dalších projektů, které by se dali ukázat. Jsou i na tom, jsou právě na Hextra.io, je to jedna zase s platformem, kde my ty projekty dáváme pro takové to domácí použití, ale můžete samozřejmě s tím udělat i velkou díru u vás ve vašich firmách, takže postavit takovou síť jednoduše nebo napojit se na tým, nech přenést data, a spousta zábavy a užitku, určitě ano. Tak. Takže to máme tady k tomu, co si odnášíme. A ještě než... Se zeptal Pavla, jestli tam ještě nevyběh nějaký zajímavý dotaz. Ano, ano. To je chceš mikrofon, abys nekolísal? Ne, pár jich vyběhlo, ale všechno uděláme průběžně. Já vím, ale ti ostatní třeba, tak jestli jenom byste řekl nějakou... Byl dotaz třeba na jaký gateway bychom doporučili, takže samozřejmě, že bychom doporučili Mikrotik. Ten zkoušíme nově, anebo máme zkušenost s Multitech Conduit, což je taková tradiční známá LoRaWAN gateway, která se často používá v průmyslu. Ta má tu výhodu, že na ní běží rovnou jako i ten aplikační server, že to vlastně jedna krabička, na který může lokálně běžet od sítě, bridge, gateway, až po vlastní aplikaci, přímo může běžet Node na té krabičce, ale je to nákladnější záležitost. Mm-hmm. Nám se líbí víc teďka ta cesta toho Mikrotiku, a vlastně té decentralizace těch jednotlivých gateway s nějakým nezávislým aplikačním serverem, který může být klidně i v cloudu, anebo to může být právě ten zmiňovaný OnLogic na lokální síti. Případně máme i v té prezentaci, kterou dostanete, odkaz na ten TTN gateway, kterou používáme u nás. To je zase levná a rychlá záležitost, pokud si chcete tu síť postavit, takže využijete TTN. Do $100 si pořídíte gateway a pak už vesele fungujete. Jo, jo, tam si budeme stavět, no, co si budeme hlavně stavět příště, tak to, já jsem teďka zamyslel, protože jsem se úplně zaposlouchal teďka, co kluci říkají. Ty nápady, ano, přeci ty nápady, co budeme dělat, protože
Jo, my se pohybujeme v tom průmyslu a teďka, když i takto si sami, se sami školíme, tak vznikly nějaké nápady a mi jeden právě teďka napadl. Ale tím pádem jsem se rozostřil, takže se omlouvám. Je tam ještě nějaký dotaz? Nějaký takový zajímavý? Není. Co příště? No příště, přátelé, příště budeme mluvit o něčem, co tady má Vítě na tričku. Že hardware is hard. Hardware is hard. Ano. My víme, že hardware is hard. A bavili jsme se, jestli úplně vás pustíme k nám do kuchyně, jak vlastně navrhujeme nějaký hardware, nějaký opravdu hardware, prostě něco, co opravdu se potom třeba i prodává. A Pavel byl nadšen, že něco takovou může připravit. Oni teda s Martinem už, protože jsou autoři podcastu HVDev podcast, takže doporučuji, zase ve follow-upu tam bude link, abyste si poslechli jejich výživné a tím i dlouhé podcastové příspěvky. Se spoustou zajímavých hostů. Se spoustou hostů a jeden právě byl o tom, že vývoj hardware prostě není jednoduchý. Tehdy jste to, myslím, nazvali, jestli může tady, aby tě viděli. Vývoj hardware není nákup pro hlíku. No. Proto máme i to tričko, že? No, ale a pak doufám, že se jako nebude zlobit Tomáš Čuper, nebo neměli jsme na mysli rohlík.cz, jo? Ne, vůbec ne. Měli jsme opravdu jako ten nákup rohlíku. Takže příště housku, jo? Příště housku. Dobře. Takže něco takového. Ale příště se budeme o tom právě bavit. Půjdeme krok za krokem, ale nejenom o tom vývoji, abyste neměli strach, ale o těch věcech, které jsou jakoby ideový návrh, jako jak to vlastně vzniká. Jak se vybírají komponenty, jak se na to musíme podívat, jak se potom navode samozřejmě deska, ale tam bude mají routit, jak potom vlastně to jde až příprava do výroby a nakonec vlastně by se mohl vyrobit. No, úplně to nevyrobíme, neosadíme v té chvíli, ale budeme... Bude to hodně osekaná verze, ale budeme se snažit o kompletní flow ale od vlastně toho návrhu až po odeslání vzorku do výroby. Čímž dokážeme, že to opravdu jako je složité, že je komplexní disciplína, na druhou stranu zase to odkryjeme, abyste se jako s tím více seznámili. A co je úplně nejkrásnější, že my opravdu vytvoříme nový výrobek. Bude to nový tak do naší stavebnice. Pokud máte nějaký, nápad, co by to mohlo být, tak nám napište do chatu nebo reagujte na e-mail, který zítra dostanete. A pokud nemusíme žádný nápad, my si určitě něco vymyslíme, abychom obohatili stavebnici. Takže příště, což je za 14 dní, ve čtvrtek 4. června, postup vývoje hardware a na zakázku, protože tím se zabýváme, takže ukážeme, že by se to dalo potom samozřejmě nabídnout našim zákazníkům. Já myslím, že máme hotovo a nezbývá než poděkovat samozřejmě vám, že jste vydrželi opět hodinu, těch registrací nám přibývá, máme z toho velkou radost, šiřte to dál, nyní už s YouTubem, už je to vlastně neomezeno, ten počet účastníků, takže z toho máme taky radost. No a poděkuji těm všem, co se podíleli na webináři, trošku možná i za vás, takže Pavle, děkuji, že jsi tam odpovídal dotazy. Jo, děkuji. A těším se na příště. Samozřejmě Vítěvi hodně velké díky, který vždycky organizačně to zajišťuje, připravuje tu prezentaci, tu teorii nasává, takže Vítěvi, díky. Velmi potěšení. Děkuji moc do Zlína, Martinovi. Ta ukázka byla skvělá, byla prostě plynulá. Třikrát jsme ti zatleskali. A to je co říct. Takže Martine, díky moc. Jo, díky, hezký den. Ty se dostal do rozpaků. No a samozřejmě Lukášovi, který tam všechno vzadu někde tam zajišťoval, aby to všechno běželo a který vám zítra bude posílat právě poděkování a veškeré informace. Takže díky moc, těším se příště, nashledanou, buďte zdraví a buďte kreativní. Ahoj, mějte se. Nashledanou. Mějte se.